Můj nejlepší kámoš Steven se pohádal se svou přítelkyní Marie kvůli fotce, kterou jsem hodil na Instagram. Marie ho vyhodila z baráku a Steven zůstal na ulici. Tak jsem Stevena pozval zpátky do Ameriky, ostříhal ho, aby nevypadal jako úplný bezdomovec, oblíkl ho jako pravý top G a zařídil jsem mu rande, aby našel svou novou pravou lásku. A takhle to dopadlo. Hi. He made some date for us, yeah. Thank you. I help you with the chair, yeah. You have a lot of planes in Miami. We're near an airport, so. Yeah, I know. Where are you from? From Czech Republic. You know me. Do I? Yes. I show you how we celebrate Mikuláš. I give you some nuts. Oh, yes. Yes. Banana, I give you, or orange. Yeah, you and, taught me. Yeah. And tradition. How are you? I'm doing well. How are you doing? Yeah. I haven't seen you in a long time. Good. Yeah, this is for you. Some Thank roses. You. Very pretty. Yeah, and some snacks for you. You like my salam yeah, or my cheese? Yeah? Welcome. Yeah, there is some wine. Restaurante Mariane. You guys want some grape juice? Už tady čeká ta slečna. Yeah. Ty mrkve je zarazená, okay? I tried. And you try first. I try. Mm-hmm. Yeah, like color is very nice. Mm-hmm. The taste is very good. I think oh, you it like good? It. Yeah, what's perfect. The name of the vine? It's called Yes. Yes? Yes. Cheers. You guys have a cheers. Good one. Cheers. Oh, so cute. Nice cute to couple. Meet you. Very cute couple. And what are you doing for job? For work. For work. Yes. I do marketing. Marketing. Yes. And what is your favorite meal? My favorite meal? Yeah. Italian. Pasta. I love Italian pasta. Mm-hmm. Yeah. Já vykám, ty vole, co se to děje? Ale to nějaký... Zatím to moc nejde, ale snad se polepší trošku. A on se nějak užívá, ty vole. Počkej, kecáš. Sorry for my English, I am not good at it, but I learn it, yeah? Yeah. Kámo, takhle to nemělo dopadnout. On měl hnedka říct, že nechce, že chce jít domů, že je mu špatně, že chce jít zpátky za Marii. Co se to děje? Oni se baví o tom, jaký mají koníčky. Drink wine? Go to the beach. Beach? Drink wine in the beach? Drink wine on the beach. Okay. Do you like Miami? Yeah, I like Miami. Are you gonna move here? Lots of planes, yeah. Luxury cars. Move it? I don't know. I am from Prague, Czech Republic, and this is a very nice place. But you have better weather, yeah. What did you he say? You have good temperature there. Temperature, oh, weather, yeah. Better. Yeah, sorry for it's okay. I have bad pronunciation, but for now I'm a little bit drunk, sorry for it. But I split up with my girlfriend. Oh no. Yeah. Are you sad? I'm sad. That's why John made to us some date, yeah. It's very sweet of him. Yeah. You guys need anything else? No. I don't think doing so. Good? What? Doing good? Yeah, doing good. Nice. She's so pretty, yeah. And wanna taste some cheers again? Meeting, yeah, again. Cheers. Yeah, again. Okay, Christine. It's not me. Because you are so special, you are so nice, and I split up with my girlfriend last time, yeah. And you are look so good, but I want to beg my girlfriend back, yeah. Mm-hmm. What? Do you guys need anything? Nothing. I don't know, man. I told her he's so special, but I need my girlfriend. Yeah, that's not good. Oh. Yeah. I think she needs a better man than me, and I need to. You miss your girl. Yeah. That's why I'm so sad. Sorry. Take some salami and yeah. Okay, I think I'm gonna go. Yeah? Yeah. Okay. And thank you so much. Yeah. Thank you. Nice nails. Thank you. And good luck. Thank you so much. Good luck. I hope you figure it out. Okay. Kámo, nedávám to teďko. Sedni si, kámo, sedni si. Ty krása. Víš, kolik na světě existuje Marie? Ta jediná, jenom ta moje, kámo. A víš, že je hezčí holka, jak Marie není? Musí, aby to skončilo v té kravině. Dívej, co pro tebe mám, kámo. Nekecej, kámo, co?
Ty pogon. Kámo, jak jsi sem dostal? Promiň. Co ty děláš, jako? Já si... Žene, co to má být, jako? Já si omlouvám za všechno. Promiň, to nebylo prostě nějak... Já tohle to byl fakt jenom prostě, content. To byl nechci. Content jenom. Jo, ale mě to jedno. Já už do žádného stripbaru nepůjdu. My jsme se už bavili tebe. O tom. A ty jsi lhář. Ne, fakt do žádný... A já nesnáším promiň, lháře. Promiň, ale... Marie, to ne. Se vyřeší, Honza nám s tím pomůže. Jo, vážně. Což je třeba pěkný týden v Americe. Nejdi mu nějakou jinou holku, ale... nevím prostě. Oni to fakt všechno vysvětlí. Vysvětli to, Johne. Já vám musím vysvětlit, jak těžký to bylo vás sem oba dostat během jednoho dne. A teď vás tady mám a vy si to musíte vyříkat. My jsme si všechno vyříkali. Počkej. Jsi hrozný lhář. Já se a omlouvám. Děláš pořád věci, které mi vadí. Ale já už do stripparu fakt nepůjdu. On už tam nedrží. Bez tebe třeba. Já už to tam nikdy v životě nevezmu. Už a mi to stejně říkal. Já si omlouvám, že jsem ho tam dal, že Marie. Jsem dal tu fotku. Bylo to pro content. Jo, a pak špatně. ještě jedno. Prostě to lidi lajkovali, hele, promiň. Content nad zlato, nad vztahy, nad všechno. Všechno špatný je pro něco dobrý. Teď vás tady oba mám. No, to se napraví. Fakt, v Americe. Já se budu nejvíc snažit. Už to fakt nepůjdu nikam. Prostě žádná cizí holky. Já jsem na žádný cizí holky moc nešahal. Jo, to jsem už slyšela. Ne, ale fakt, to bylo jenom pro content. Jo, jasný. Marie. Ještě jednou to řekneš a tam ti facku. Ale fakt, já už do stripbaru bez tebe nepůjdu. To bylo fakt omylem. Omylem. Ale proč si nesedneme, si jako lidi, kámo, pojď si sednout. Marie, pojď, já ti tady. Ale já nemám co mu říct. Mám pro tebe kytku tady, hele, pěknou kytku. To možná promiň, nic nenapraví. Promiň, Marie, promiň. Hej, já se fakt budu snažit a já, fakt to bylo jenom pro content, já vím, že to je úplně... Pro content, já jsem řekla. Jestli ještě jednou to řekneš, tak to dostaneš. Jo, já jsem si to zasloužil, omlouvám se. Prostě pojď si sednout a nějak to proberem. Fakt, pojď, neboj. Probírej. Nevím, prostě, já tě fakt miluju. Blá, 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 blá. Co mám dělat prostě? Najdi si jinou. Ne, Marie, já tě fakt miluju, fakt to bylo jenom blbej content prostě. Ještě jednou. Už to neříkej, kámo, sedni se prostě. Drž hubu, ty to všechno dosereš, vole, já pro tebe mám nic nepostavím. Dej mu ještě jednu šanci. Těch šancí bylo hodně. Už. Já prostě Johnovi řeknu, ať už netočí takový píčoviny, vole, přesně to točit, vole. Kámo, když jsi udělal takovouhle věc, už to nedělej content, ono se to fakt napraví. Neboj, to bude dobrý. Já tě miluju, celou dobu jsem tě miloval, i když jsem byl... Když na tebe se dělala nějaká šlapka z kakaláti. Jo, to byl prostě jenom blbej content, ty vody, ty šlapky jsou hnusný jak prdel. A stejně na tebe skakali a nevadili. No, protože jsou hnusný a věděli, že já jsem prostě krásnej. No, a chtěli peníze prostě. Holkama, no. To byl jenom content, to byl prostě jenom pro puberťáky. No, stop. Ne, počkej, no, ne. No, neříkej už to. Slovo content a pro je mimo. Co, abys vole zítra nevypadal úplně jak červený rajček. Mám pro vás něco naplánovaného. Co si myslíš, že by mohlo zachránit tuto situaci? Hele, John... To je dobrá otázka. Já na to mám odpověď. Fantázio Hotel vás zachrání. To se krát Fantázio Hotel. Hotel v Miami. Dneska tam pojedete a vy říkáte si to. OK. Ale prostě už tam nikdy nepůjdeme, poučili jsme se. Maximálně s tebou tam půjdeme třeba, my to ukážeme. Tak do pánskýho. Tak vidíš, jo? Tady je lajna. Já bych do pánskýho půjdu. Jo, já nevím, jasný, lajna. Tady je lajna, za kterou my nepřekročíme. Jo, já tě vemu do pánskýho třeba v Česku, když on je sráb, vole. Já to dám, já tě miluju, já tam klidně půjdu, mně to je úplně jedno, že tam někdo na tebe bude vykakovat bombána, vole. Fakt, já tě miluju, já bych tohle klidně přešla. Fakt to bude dobrý. Nejsme děcka, ne? Usmířili jsme se. Ale třeba ne. To není natočený, to je jenom na Hero. Kupte si Honzovi Hero. Tak já ti ukážu Hero, já ho mám, to platím. Jo, aby ses na to mohl podívat, na ty krásné vzpomínky. Jsi to viděla přece, to, že ho mám to Hero, jsem ti to ukazoval v té reakci. No to jsem třeba neviděla to celý. A všechno jsem ti ukázal, celý telefon jsem ti dal. Prostě já vím, že to je blbý prostě, ale nevím, co mám dělat. Já jsem chtěl fakt odletět co nejdřív zase, já jsem chtěl jenom, aby Honza k tomu něco řekl, protože jsi je idiot, vole, koukni na něj, mi ani neodepíše prostě. A co jsem udělal? Vážně? To byla stejná fotka, vždyť jsem poslal jenom dvakrát, vždyť jako halo. No ale... Tak omlouvám jako se, samozřejmě, tam je. Ale víš, že jsem říkal, že nemáme chodit do strip baru. Kdo by tam neměl tolik views, tak tam nejdem. Jsme natočili jenom blbý video, vole, s nějakýma trapnýma, vole, ženskýma, který dělali... Vole, nic na tom nebylo, já jsem nic necítil. Podle mě ani péro mi nestálo. A fakt jo, tak co mám říct, já prostě nevím. A teď je to úplně debilní, ale když se z toho natáčí content, ty vole, no, tak já vím, že jsou no, debilové. Vysvětlíme si to sami prostě. No, tak kluci, vypněte to, ty vole, já si to potřebuji vymyslet tady sám, kámo.
Okay. No. OK, vezmu vás na hotel a vy se tam vyříkáte a buď zítra... Koukni na ní, ona mě dělá pořád levárny, tady si pozval nějakou holku, ty vogo, abych si měl nějaký date, ale já jsem jí řekl, a jde dopryč, že miluji tebe. Tady měl jako holku, takže všechno tohle směl no, aby pro date prostě, holku. No protože on měl to zase tlačov, on je prostě, to, teď ho poznáš a poznáš, jaký je idiot na tenhle ten content pořád. Já jsem jí řekl, že prostě chci zpátky za tebou a že žádnej rande nebude prostě. Další lež. Ne, prostě, ne, to není lež. On prostě přijel holku, aby jako to napravil, prostě, abych se cítil dobře. Ale já mu říkal, že chci pořád jenom tebe, že s tebou mě baví svět, prostě, to je nejlepší. S tebou mě baví svět. Tyhle, to není prdel, neděj si toho prdel, kámo, já se tady snažím napravit svůj vztah, tyhle. Jsem úplně domrdanej, vole. Nevím, co mám dělat, kámo. Tohle byl nejdelší den mýho života, kámo, já jdu spat. A vy byste měli jít taky. Jdeme na váš hotel. Vole. Nemůžete zahodit 4letý vztah. Jo, kam? On prostě mě tlačil do toho kontentu, teď to tady uvidíš. Koukej, on je úplně idiot, on tady natáčí, vole, jak se hádáme, prostě dement. Měl by to zhasnout, vole, aby mi... a probrat to. Já to jdu zhasnout, protože my si musíte jít lehnout. Ty jsi měl zespoň 16 hodinový let, ty 12. Kam, ale proč mi to nemohl říct, že přiletí Marie aspoň? Až se nějak připravil. Kamu, a ty jak... to zase z toho děláš kontent, kámo, to bude vypni to. Ty vole! Ty vole, vypni to! Hele, nápad to byl dobrý, ale třeba to nebude tak špatný. Borci, jsme se přijeli, vypadá to trošku jako k***vník, ale já si myslím, že je to luxusní apartmán, který je prostě vybavený na usmířenou. A... Náš luxusní hotel zahrnuje vše, co hledáte pro romantický pobyt. Nechte se obklopit vzrušením a půvabem a ponořte se do zážitku, který jste ještě nikdy nedělali. Relaxujte a ponořte se do vaší... drahé polovičky. Relaxujte a ponořte se do vaší osobní vany ve tvaru srdce nebo propušte svou divokou stránku ve vašem exkluzivním láskařském křesle. Divoká stránka. Otočí to, já bych tady vystoupil. Super náhodou, láskařský křeslo. Tento hotel má vše, co potřebujete k tomu, abyste strávili nějaký čas jen vy dva se svou zvláštní polovičkou. Kdo je z nás ta zvláštní polovička? Ty řekni, je to pro content. Je to pro content. Parchant. Podívá se na ně. Jsi fakt debil. Co to máme jako říct? Až to vejdem teď jako. Ty to domluvíš. Ne, ty to zvládneš, kámo. Ne, ty to domluvíš. Mám tam víc sebou a zaplatit to. To bude vypadat strašně ne, divně. Ne, nebude. A už odchází, kámo. Ajajaj. Tak jsme vevnitř a takhle to tady vypadá, takhle vypadáme my. Ahoj, jak se máte? Tady je prostě takovýhle nějaký černý gaučík. Mrkej na tu postel, no je to paráda. Ale je i dost vysoká, to jsou prostě ty klasický americký postele vysoký. Hele, tady je zrcadlo. Tady. Cože? Máš zrcadlo, tady máš. Na to. No, asi se jim to zrcadlo mě dost blbě, no, jako. Jako zajímavý hotel tady, ale jako jo, postel je dobrá. A jdem vám to tady ukázat, co tady dál. Je tady koupelna? Jo, tamhle, tady hele, tamhle nějaká koupelna. Rozsvít tam. Tohle záchod, bídečko, sprcha. Pohodička, tady ten frajer, ahoj. Mydlo, já myslím, že tady je nějaký bombónek. No a co tady dál? Tady máš prostě úplně obří televizi, kde můžeš vyhulit rádio, prostě, mrkej na to. Bluetooth. Jo, tak to je mega romantická muzika tady. Co tady máme dál? Ježišmarice, tohle za divnou skluzavku. Jo, to je možná skluzavka do výřivky. Ty kráso. Ale není to napuštěný. Tady moje srdce, všude zrcadla, jo. Tady taky zrcadlo. Paráda. Ježiš, všude jsou zrcadla. Taky nevím, proč jsou tady všude zrcadla, jako ne? Napište nám to do komentářů, proč jsou tady všude zrcadla, já vůbec netuším. Asi, abych si mohl prohlížet tvoji krásnou tvářičku ze všech stran. Pusinku. Ne. No a vypadá to tady nějak takhle, to asi všechno, co tady je. Televizi nevím, jak zapnu. Zapnu televizi? Jo, asi jo. Dávaj něco zajímavého v telce. No nevím, co se rozsvítit. Tak to asi nemůžou kát. Já čekám, že to bude nějaký animák. Pojďte tam jiný kanál dát, nebo? Zajímavý věci dávají tady v televizi.
já chtěl pohádky nebo Gryffinovi. SpongeBob, jo? Jo, něco. Okay, hele, jo. Zprávy, konečně. Dobře, zprávy. Normální věc, ale zprávy, konečně normální zprávy. To jsou asi nějaký fejkový zprávy. Asi to nebudou ty pravý zprávy, člověče. Hej, Johne, vybral jsi nám fakt správnej romantický hotel. Fakt koukám teda. Co to je? OK, tak teď bychom měli zkusit napustit tu výřivku pořádně teplou vodou. A jestli to vůbec funguje. Jestli to vůbec funguje a dáme si pořádnou romantiku tady. A ráda. Jak to máš ráda, teplý? Hodně? Jo, ale já si myslím, že ti ta voda možná trošku utíká, ne? Těšíš se? Jo, Marí. Ježíš, to tam nemůžeš dát, kdy to dokáme. Můžeš, dej to tam. Oh yeah. Bana se nám napouští, teď objednáme jenom nějaké vínko a teď to bude jenom ty a já. Chci ti říct, lásku, že jsem moc rád, že tu se mnou seš. Doufám, že si se mnou tuhle tu romantickou výřivku užiješ. A miluju tě, děkuju, že to tady se mnou všechno zvládáš a že jsi dorazila. Miluju tě. Co je? Se na tom pracuje, na těch břišákách, ale jde to horko těžko. Zatím mám jenom jeden velký břišák. Ale neboj, to se dorýsuje. Já se Honzi zeptám, jak to dělá. On má na to určitě nějaký lifehack, to není možný. A víš, kam dává ty lifehacky? Ne, kam dává Honza lifehacky? Na svoje hero. OK, takže všechno má na hero. Doufám, že tohle taky bude jenom na hero. Tak co? Jdeš tam zavolat? Zbojím. Co jí mám říct? Jsem tady bude ptát úplně na všechno možné. Jakože, can we order some sparkling wine? Wine, sorry for my English, I'm first time in America. Jak má na cvičení first time in America? Já jsem úplně v nervu. Hello, there is Steven. Sorry for my English, I'm first time in America. Can we order some wine? Some with sparkling wine? White? Okay, thank you so much. Thank you, bye. Tohle byl stres, borci. To byl fakt stres, jako. Zvládnul jsem to, ale. Objednal jsem ti nějaký růžový víno s bublinkama. Já jsem chtěla nějaký jídlo. Ještě jídlo? Yeah, thank you so much. Yeah, yeah. It's okay. Uh-huh. Yeah, thank you. Thank you. To je něco. Na zdraví! Boys, vypadá to, že Steven se s Marií fakt usmířili. A je čas, aby začal jejich nejlepší týden v životě. Let's get it.